Zdravím všechny, já jsem Latreus. V tomto videu si ukážeme rychlou dedukční hru se skrytými rolemi, které pro 4 až 8 hráčů a nese název Duna Zrada. Hra o intrikách, taktice a klamu. Česky ji máme díky Blackfireu a budete v ní zastupovat buď Rod Atreidů nebo Harkonnenu. Takže pojďme se na to podívat. ve hře Duna zrada buď reprezentujete rod Harkonnenu, anebo rod Atreidu. Avšak vy si to nevybíráte, to vám určí karty identity, protože ta leta hra je o skrytých rolích a z začátku by nikdo neměl vidět, jakou stranu zastupujete. Takže nemůžete si vybrat, jestli budete Baron Harkonnen nebo Vevora Leto, to prostě vám určí tyhle ty lety karty. Těch karet je tady 8, protože je to hra pro 4 až 8 hráčů a podle počtu hráčů vstupuje vlastně i určitý typ karet do hry. Máme tady teda čtyři karty pro Atreidy a osm karet pro Harkonneny s tím, že jsou tam pro každou stranu dva bojovníci a dva šlechtici. Pamatujte si, že šlechtici jsou důležitější, protože zkrátka dokážou, jsou víc zranitelný a vy je musíte jako bojovníci ochránit. Pokud hrajete hru ve čtyřech, tak vstupují přesně tyhle čtyři karty do hry. Je to teda... Duncan Idaho, což je teda atrejský bojovník, nebo harkonenský voják, nebo Vevoda e, Leto a pak je tam ještě Baron Harkonen. Tyhle ty čtyři karty vstupou do hry a pokud hrajete ve čtyřech a některého z nich budete zkrátka zastupovat. Pokud budete hrát v pěti, tak přidáte ještě Garnio Haleka, což je atrejský bojovník, Potom v šesti přidáte harkonenský obojovníka dalšího, Lady Jessica, další šlechtit, dalšího šlechtice, pokud hrajete v sedmi a pokud hrajete v 8, tak přidáte Rabana, což je druhý vlastně harkonenský šlechtic v této hře. Tak, řekněme, že budeme hrát hru v šesti, takže si vezme tyhle ty karty a dáme je stranou. Na začátku hry byste měli určit rozdávajícího, což bude nějaká prostě osoba, která bude tak nějakým způsobem řídit tu hru a od ní se to bude pak odvíjet od stolu a budete takhle všichni hrát postupně za sebou, tak jak jdou hodinové ručičky. Takže tady na ty karty se samozřejmě nekoukáte, zamícháte je a každému rozdáte jednu kartu identity. Takže takhle, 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 takhle. Potom každý hráč by se měl podívat na svou kartu a samozřejmě ji neříká nikomu u stolu, protože nevíte, komu máte věřit a komu ne. Já to můžu tady otočit, protože tady se na to vlastně dívám jenom já, takže se nemusím ničeho bát. Tak, tyhle ty postavy budete reprezentovat a musíte si zapamatovat, koho reprezentujete a jestli jste bojovník nebo šlechtic. Je to důležitý prostě pro tu hru. Pak zase ty kartičky dáte lícem dolů, jo, já to teď teďka dolů dávat nebudu a hrajete prostě skrytě se svojí identitou dolů. Co je důležité, než se začne hrát, tak ba, vlastně jakoby harkonenští šlechtici, a v tomto případě je to teda baran Harkonen, ví, kdo jsou jeho bojovníci. To znamená, že než začnete hrát, tak všichni u stolu zavřou oči, jo, musíte to držet, jinak prostě tu hru tím zničíte. Takže všichni ústou zavřou oči a ty, co jsou vlastně Harkonenčtí bojovníci, tak zvednou ruku. Neotevřou oči, zvednou ruku. Potom otevře oči vlastně Baron Harkonen a tím ví, kdo jsou jeho bojovníci. Zavře oči a mohlo by se začít hrát. Pokud by byl ve hře ještě Raban, tak zase zvednou se ruce a zavře oči. Baron Harkonnen a podívá se Raban, jo, kdo jsou jeho bojovníci. Takže oni navzájem to nevědí v sobě, kdo kdo je, ale vědí, kdo jsou jejich bojovníci, vědí, s kým mají tu čest. Tak, a tím vlastně ta hra může pokračovat, pokračovat dále. Další věcí, co tady je, tak je tahle ta přehledová tabulka. Ta určuje vlastně jednak, kdo jaký dostane body na konci a pak je tady počítadlo kol. Co je důležitý, tak na jedné straně je varianta pro 4, 6, 8 hráčů a na druhé straně je varianta pro 5 až 7 hráčů. Musíte to dodržet podle počtu hráčů u stolu, tak aby to fungovalo. Takže my hrajeme v 6, tak si připravíme tuhle tu stranu nahoru. Potom vezmeme tenhle ten kroužek a dáme ho tady na ten začátek. A to nám pak vlastně bude učovat na konci body. Jo, na jakou stranu se to na konci hry dostane, tak vlastně ta strana vyhraje. Potom je tady, tady ten malinka, tady ten si nevyhoďte, tak to je vlastně označovač kol. Máme v této hře 6 kol a tady jich vidíte jenom 5, jo, takže se neděste, ale 6 kol, to šestý poslední je bitevní, to se zkrátka už neoznačuje, to víte, že nastane na konci hry, tam se určují vlastně ty body. Takže máte první tři kola, jsou takzvané akční, další dvě jsou zaměřovací, poslední je bitevní. Tuhle tu tabulku máte připravenou. Další věc, co se musí připravit, tak jsou akční karty. Ty akční karty se samozřejmě nakupují v akčním kole. To si ještě k tomu dostaneme, co vlastně na nich je a jak fungují. Teď jenom si pamatovat, že máte připravit ten balíček, zamíchat a vyložit tři karty, které se pak dají nakoupit. Dalším typem karet jsou takzvané karty vlastností. Rozdávající dá každému hráči vlastně od každého typu jednu kartu. Máme tady tuhle tu kartu, což je rod Atreidu, pak je tady rod harkonenu a pak je tady karta Bojovník. Tady chci upozornit, že tady na té kartě máte Atreidský bojovník. Jo, dobrý. A pak tady na té kartě máte taky Atreidský bojovník na kartě rodu Harkonnenů, což je divný, ale neděste se toho, je to prostě překlep. Blackfire už má připravené již tak přelepky, můžete si o ně napsat nebo nějakým způsobem e si to vytisknout, přelepit, ale zkrátka je to dostupný a je to chyba. Ale samozřejmě je vám jasný, že když máte tuhle tu červenou kartu, tak jste prostě Harkonnen, když máte tuhle zelenou, tak jste prostě Atreid, Jo, takže neděste se toho, že to tady je, je to prostě chyba na té kartě, ale tady to zmiňuji a když tak si sežněte ty přelepky od Blackfire. Tak, no a každému hráči dáte od jednoho typu, takže řekněme, tady si to takhle budeme demonstrovat, nebudu to dávat všem, No a v závislosti na tom, koho reprezentujete, jestli jste bojovník nebo šlechtic, tak si právě necháte ty karty. Pokud jste šlechtic, což jsou třeba zrovna tyhle ty dva, tak vy byste si nechali před sebe lícem dolů vyložený tyhle ty dvě karty. Jo? A tuhle tu byste zastrčili pod svoji kartu identity. Tak všechny karty jsou lícem dolů, tajně všechno je. Pokud jste atrejský bojovník, tak si necháte tyhle ty karty. Jo? Že jste atreid že jste bojovník. A váže se to právě k tomu, že přes ty karty akcí se různě díváte na ostatní hráče, jaké mají ty karty, tak vlastností a snažíte se z toho vyredukovat, prostě jakou stranu reprezentují. Jo, takže pak je to důležité, že když tam má prostě tyhle ty dvě karty, tak už víte, že by to mohl být šlechtic. Takže podíváte se na jednu, podíváte se na druhou a máte skoro jasno. Potom, když bude mít tu kartu, tak je vám jasný, že to bude bojovník. Nevíte, za jakou stranu, ale víte, že to je minimálně bojovník. Pak se můžete třeba dostat k té druhé straně, druhé kartě a víte, že to je atrejický bojovník. Jo? Takže tady z toho důvodu je to takhle rozdělený. Takže tady Garny Halek by dostal tyhle ty dvě karty, vyložil by si je skrytě před sebe. Jo? Takže by to vypadalo nějakým tímhletím způsobem. Tuhle tu kartu takhle máte otočenou, tuhle zastrčíte pod ní tak a tyhle ty dvě máte takhle. Zamícháte je, nebo respektive někdo, u stolu vám to může zamíchat, můžete si to navzájem zamíchat, aby, protože přece jenom ty dvě karty si můžete jako zapamatovat, která to byla, že jo. Tak ať vám to někdo zamíchá a máte to takhle před sebou a vy ani nevíte, která z nich to je. Teď už máme skoro všechny karty rozdaný a zbývá tady poslední typ karty, to jsou takzvaný cíl, zaměřovací karty, které se dělají ve čtvrtém a pátém kole, zaměřovacím kole. Tak, ty karty jsou dvojho typu. Obrana, útok, všechny ty útoční obrany jsou stejný, jo? takže každému hráči dáte jednu obranou a jednu útočnou. Zase používá se to uh, vlastně v tom zaměřovacím kole a zkrátka vyšlete nějakou z těch karet uh, na svoje hráče u stolu. Samozřejmě, pokud jste prostě atrejt, tak chcete zautočit na Harkoniny, jo, takže pak se budete snažit to strčit nějakým Harkonnenovi. A naopak, když budete a trade, tak budete chtít bránit a tradey a nejlépe svého šlechtice. Takže když tak nějak vydedokujete, kdo je váš šlechtic, tak mu budete se snažit podstrkávat ty karty. Je to všechno skrytě, takže do poslední chvíle se neví, kdo co kam dává, kdo komu věří a kdo komu může věřit. Ale každopádně fungujete tady s těma dvěma kartama. Tak, já tady teďka nebudu dávat všem ty karty, to není teďka úplně důležitý. Můžeme si to demonstrovat jenom tady na tom příkladu. Pak tady máme ještě tyhle ty žetony, k těm se ještě dostanu, až si projdeme jednotlivý ty kola. V tuto chvíli máte rozdaný identity, víte, kdo jste, máte, máte tam ty vlastnosti, podle toho, co jste, a pak máte ty karty cílu rozdaný, každý má jednu obranou a jednu útočnou. Všechno je lícem dolů, nikdo by nevěl, neměl přesně vědět, kdo co máte. To budete ruště až přes ty akční karty. A tím vlastně můžete zahrát hru, takže od toho rozdávajícího to takhle poběží okolo stolu. Každý v každém kole vlastně vykoná jednu, jeden vlastně jednu věc. Jo, pokud jste v akčním kole, tak každý u stolu může nakoupit jednu akční kartu tady z té nabídky. Jo, pokud nějaká karta e, není hratelná z nějakého důvodu, že se něco na tom stole odehrálo, že už prostě to není hratelný, tak můžete požádat rozdávajícího, aby vám je vyměnil, dal tam novou. Každopádně, proč nakupujete tyhle ty karty? Abyste odhalili nebo pokusili se tak nějak vydedukovat, kdo co je. Na těch kartách jsou jednak symboly, jo, a ty se právě vážou k těm postavám u stolu. Všimněte si, že každá ta postava má nějaký symboly. Když se podíváte tady na tu žlutou, řekněme, hvězdičku, tak to ten symbol mají všichni. No a pak třeba červený symbol mají harkoneni. Jo, pak tenhle ten symbol mají zase jenom šlechtici, což je třeba tahle karta. A pak samozřejmě červený symbol mají harkoneni a zelený a Vy můžete si nakoupit, jakou kartu chcete, když jste prostě zrovna na tahu. Jo, ale co je důležitý? Když budete harkonen a vezmete si tu kartu, tak všem u stolu je jasný, že jste harkonen. A nebo, že blafujete. To už je prostě na vás, jak to chcete zahrát. Takže když vezmete tu kartu, tak nikomu nic nenapovíte. Když vezmete tu kartu, tak můžete napovědět, že jste šlechtic. A tím jste docela jako zranitelný. Takže bacha na to, co nakupujete a je to prostě gro týhletý hry. Některé karty mají na sobě okamžitě. To znamená, že ten text vyhodnotíte vyhodnotíte okamžitě, jaký zakoupíte, nebo vezmete. Je tam, ukažte vlastnost jiného hráče, třetímu hráči a pak ji skryjte. Jo, takže, zkrátka, dva třetího skryjte. Jo, je vám to jasný, jak to asi funguje. Tak, jinak ty karty dáváte před sebe, jo, můžete mít prostě tři, v každém kole nakupujete jednu. Pak tam třeba, když už si to ukazujeme, tak tady je podívejte se na vlastnost jiného hráče a pak i skryjte. Takže to je něco jako podobné jako tady to, funguje to okamžitě, ale eh, podívejte se, jasně, ale není to, nedáváte do toho třetího, ale vy se podíváte na nějakou kartu. tak. Potom tady je třeba, že v zaměřovacím kole, to znamená, že máte tu kartu připravenou před sebou, ale využijete ji až v zaměřovacím kole, až se tam dostanete v té hře. Takže podívejte se na poslední zaměřovací kartu, kterou dostal jiný hráč. Jo? Takže, což jsou vlastně tyhle ty dvě karty. Jo? Abyste viděli, kdo komu dal nějakou obranu, kdo na koho útočil. Tak. Teďka uh... Takhle fungujete každý kolo, prostě vezmete si, doplníte tu nabídku, aby zase ten další ústil měl k dispozici ty tři karty k nákupu, takhle se probíráte těma kolama, zjišťujete, kdo co by mohl být, můžete si u toho žbrobla, co chcete, každý tomu může věřit, nemusíte, to už je na něm, a posunete se do zaměřovacího kola. Já tady e, zkusím, nebo jo, ale tak tohle to jsou parádní, já jsem je měl tady připravený, tyhle ty jsou třeba zaměřovací, tady je taky zaměřovací. Můžeme si to ukázat i na těch dvou a tím se vlastně dostaneme k těm žetonům, který se vám slíbil, že se vám je ještě neřek. Tak, v zaměřovacím kole využíváte karty, když je tam prostě to zaměření, ale co je tady důležitý, tak je tady první zaměřovací kolo. Takže tuto tu kartu můžete použít jenom v prvním zaměřovacím kole. Bacha na to, a pokud to nevyužijete, máte smulu. Všimněte si, že tady máte předejte pečet jinému hráči. K čemu ta pečeť tedy slouží? Máme tady tenhle ten žeton pečeti a na něm je plus jednička. Pokud se vám tuhle tu pečeť podaří strčit někomu, třeba tady vašemu, to, jako když budete atrade a podaří, se vám to strčit vašemu vlastně atradeovi, tak to přináší plus jeden bod na vaši stranu na konci hry. Pokud to strčíte Harkonnenovi, tak se nic nestane, bude z toho prostě nula bodů. Zase naopak jsou tady karty. První zaměřovací kolo, stejně jako tady ta, předejte jinému hráči žeton Asasína. Takže, tady máme tenhle ten žeton Asasína, na něm je minus jednička. Pokud se vám to podaří strčit Harkonenovi, tak mu to naopak strhává bod. Takže to zase tady na tu stranu. Pokud to dáte, pokud to dáte Atreidovi, tak se nic nestane. Jo, takže takhle fungují tyhle ty žetony a právě těma těma kartama se můžou dostat do hry. Ty typy těch akční karet jsou tedy různý, tady zase máte okamžitě, ukažte jinému hráči svou vlastnost a pojďte se na jeho um, a pak obě vlastnosti skryté, pojďte se na svou vlastnost a pak i skryté, jo, takže uh, takhle jsou tady různý, zahrajte obě své zaměřovací karty v druhém zaměřovacím kole, jo, což je teda důležitý, tady v tom kole, to jsem nezmínil, tato karta mi celkem nahrál, ještě jsem se na ní podíval, v tomhle tom zaměřovacím kole Nejenom, že hrajete ty akční karty, které můžete zahrát, které jste si koupili prostě proto, že se dají zahrát v tom zaměřovací kole, tak hlavně hrajete tyhle ty kar karty. Jo? Takže v prvním kole dáte nějakou kartu e, někomu u stolu. Jo? Zase podle toho, jestli chci na ně zautočit nebo obranou, cítím, že bych ho chtěl bránit, že se mnou, nebo myslím si, že je proti mně, tak na ně dám útok, takže přesně tohle k tomuto slouží. Tak můj dávám. Díky ty karty, co jsme si ukázali, tak e, můžete obě dvě hrát až potom. Jo? Je to nějaká strategická možnost v té hře. Takže e, první kolo, všichni u stolu dají někomu prostě tuhle tu kartu. Myslím si, že jsem prostě Atreid a to, že Harkonnen, tak to na něj hodím. A naopak, až budu se na řadě, tak si myslím, že ten je se mnou, tak na něj strčím tuhle tu obranou kartu. Každý může mít na sobě maximálně tři karty, ty zaměřovací. A vy na sebe samozřejmě hrát nemůžete, jo? že byste byl šlechtic a dal byste na sebe obraný karty, tak to takhle nelze, musí to prostě zahrát někdo jiný u stolu. Tak, ještě důležitý, pokud na, někoho, na někoho na někomu jste si koukli na ty karty vlastnosti, tak je takhle tapnete na šířku, jo. A to se váže k tomu, jak jsem říkal, že třeba nějaký karty, ty akční jsou nehratelné, protože tady z toho důvodu v té hře nějakým způsobem už s nima nejde manipulovat. Můžu se ještě tak ještě mrknout, tady zase pečeť, odmítněte zaměřovací kartu, jasně, máte tady i negovací kartu, jo, že prostě cítíte, že na vás někdo se zautočit, tak tímhle tím to můžete znegovat, takzvaným přerušením. Podívejte se na skrytou vlastnost jiného hráče, zaměřte tohoto hráče nebo odstraněte jednu ze svých zaměřovacích karet, takže tady těma se můžete i zbavovat těch zaměřovacích karet. Jo. Je to zkrátka takovýhle prostě takovýhle kombinující, že prostě odhazujete ty karty, berete karty, díváte se na karty a snažíte se zkrátka vydedukovat, kdo s vámi je a kdo ne. A takhle se to s vámi táhne až vlastně, až vlastně do konce hry, kdy odběhnou všechny ty kola a měli byste zahájit takzvané bitevní kolo. Co je tady důležitý, tak teďka půjdete prostě u toho stolu a budete odhalovat, kdo jste. Takže Jsem zkrátka atrejský bojovník. Řekněme, že... Jo, ještě bych to udělal takhle. Třeba jsem to nakoupil takhle, aby jsme to mohli demonstrovat. A dostal jsem tyhle ty dvě karty. Jo, nemusíte mít na sobě tři prostě tak, jak to jako zrovna vyšlo. Takže za co dostáváte, za co dostáváte body? Když se nějaký ten symbol shoduje s tím symbolem těch karet, které jste si koupili, jo, takže tady se shoduje tenhle ten, tak si to tam nahrajou za bod obrany dostanete bod a za útok dostanete bod minus. Jo, a jste vyřešený. Tady se všimněte, že na těch kartách je to i napsané, kdybyste na to zapomněli, takže budete v bitevním kole. Bojovníci vlastně mají jeden bod dolů. Jo? Harkonenští šlechtici mají jeden bod dolů za každý útok a atrejší šlechtici ztrácí vlastně dva body za každý útok. Takže pokud by na sobě šlechtic měl dvě ty karty tady teho, toho útoku, tak už by to dávalo čtyři body dolů. Takže pozor, tady je to důležité, jak jsem na začátku zmínil, že chcete prostě bránit ty svoje šlechtice. Jo? Bojovníci totiž, i když na ně nasypete útoky, tak ztratějí jenom jeden bod dolů. Jo? Takže útočit na bojovníky není prostě tak efektivní jako útočit na šlechtice. Samozřejmě pokud jste vydukovali, kdo zrovna šlechtic je, anebo jste si to typli. Takže takhle to funguje to bodování. Obrané karty přidávají bod, útoční karty strhávají a zase strhávají podle toho, kdo zrovna jste. Harkonenský šlechtic vždycky strhne jeden bod, atrejský šlechtic dva za každý útok, bojovník, ať už je to ten či onen, tak ten ztrácí vždycky jenom jeden bod, bez ohledu na to, kolik útočných karet na něj jde. Pak jsou právě tady ještě ty Pečeti. Kdybyste měli pečet na sobě, tak vám to hodí bod, a kdyby zase měl tady ten harkonen, tak mu to zase hodí bod dolů. Jo, a takhle se to prostě přetahuje u toho stolu na jednu či onu stranu, až to prostě někde zůstane, a ta strana vlastně, až to zůstane vlastně, až všichni se vyhodnotí u toho stolu, a ta strana se vlastně stává vítězem. No, a to je prostě zkrátka celý, nic víc tom nehledejte, je to prostě jednoduchá, rychlá. Partiovka, o dedukci, o skrytých rolích, o zradách, intrikách. Musíte prostě, když jste šlechtíc, tak chcete vlastně najít ty svoje bojovníky a říct mi, ty o pomozte mi, říct jim, pomozte mi, já potřebuji prostě ty obranné karty, já potřebuji, abyste na mě naházeli všechno možné, abyste mě uchránili. A zase, protože prostě, když ho vykrytete téma obranama, tak do něj nepůjde tolik útoků, že? protože na sobě můžete mít jenom tři karty, a takhle spolu fungujete. Je tam taková menší asymetričnost, že vlastně ten baron Harkonnen ví, kdo jsou jeho bojovníci, jo, takže ví, od koho, jaký karty chce přijmout nebo co by chtěl, ale zase e, má tyhle, ty, jsou tady tyhle ty žetony, že může mít ty minusové body z těch asasínů a zase naopak Atreid může mít plusové body tady z těch pečetí. Jo, tím je vyvážený trošku to, že vlastně ten, ten šlechtic ví, kdo jsou jeho bojovníci. Jo, to je, to je taková jako malá asymetrie, ale v nějakým způsobem vám to jako v té hře pomáhá. Dále, co bych chtěl říct, tak je vám jasný, že ve čtyřech to není úplně ono. Čím víc hráčů u stolu, tím líp. Jo, protože prostě máte jedno šlechtice, jednoho bojovníka za každou stranu ve čtyřech, takže chcete prostě víc a víc hráčů, když vás prostě bude sedm, tak je to ideální, nebojte se toho, je to prostě zkrátka jako prostě spíš jako partyová hra, je to partyová hra, jo, z toho, asi jste to tady z toho vyredukovali, takže nebojte se toho většího počtu hráčů, každopádně to je k této hře ode mě asi všechno, děkuji, že jste se koukali, můžete mi dát odběr, koment, like, můžete mě sledovat na Instagramu nebo na Facebooku, jak chcete. Každopádně tohle byla Duna zrada a zase u nějakého videa mějte se. Čau.